Výhledovou vdovu, pravda. Presumpce viny funguje dokonale. Rovnou na svatbu, ne? Proto prosím, Tak bude házet pohřební místo. důstojníky naší policie, aby přivedli obžalovaného z odstavu. Já napíšu, ne? Já napíšu. Obhajovat ho bude zde přítomný Judr, Pudr, Mudr, Kuřivoj taky. A v jeho neprospěch budou povídat následující věci. Navrhuju potrestat. Poslední představení policii. Nevidíš, to má nakoukaný. Obžalovaný. Policie mi přinesla své doznání z trestných činů hanobení jména Alláha a obchodování s drogami a nedovolený pohyb se zbraněmi. Co mi k tomu řekneš? Doznáváš se? Poslední bod ten byl zmíněn. A ptám se tě, dopustil se z tohoto trestného činu? Ano. A třetího? Hasane, pozvedni sekáček a zeptáme se ho znovu. On se musí občerstvit jenom vydržet. Táži se tě znovu. Dopustil jsi se třetího bodu obžaloby? Pod nátlakem přiznávám ano. Nebudem. Lituješ svých činů? Ano. Prosíš Alláha o věčné milosrdenství? Nechej mi Alláh milosti. Občané, myslíte, že si zasloužíme slitování a Alláhovu moudrost? No určitě, ano! Je zde někdo, kdo by promluvil v jeho neprospěch? Prosím, přistup, bratře. Ten druhý práce? Pokud ho nepopravíte, nebudeme mít co jíst. Pádný argument, zapiš ho. Prosím, projď právo útrpné. To byl pořadní služby, ne? Co v obhájce ještě nepromluvil? K tomu se dostaneme. Pánové, má nějaké svědky? Ano, nemám svědky, mám jenom... Já jsem se pak trefil. Ještě jeden. Netrefil se. Obhajoba má nějaké svědky? Byl jsem obeznámen s případem, obžalovaný mi sdělil, že ním bylo, že byl mlácen bičem, byl zastrašován, že mu ráno přijeli psa, když se zvracel, Několikrát se zvracel z hlavního města, jste mu přijeli psa, vaše eskorta, a tam si ho opítaj, rovna. Pane obhájce, pokud znáš naše právo stejně dobře jako já, tak právo šaría, čili právo útrpné, je možno vykonávat na podezřelé osobě. Nevidím žádný čistý argument a jeho přijetý pěst je mi upřímně líto, ale já jsem neřídil. No, jediný je to problém, on se cítí jako obeznámen, sice že jako za to může, ale trpí psychickou újmou, čili žádá o změrný trest. Zmírněný trest. Žaloba nadále mluví. Že jste mu uřízli. Ještě čtvrtý. Ještě čtvrtý, prosím, kate, konej! To je dobrý obhář, že Ano, obžalovaný, souhlasí, spokojený. Já si nechám pakáče akorát. Proto si myslím, že by zasloužil pár ran bičem za to, jak je drzý. Souhlasíte s tím? Ale ne, buďme milosrdní dneska. Ušiškovat! Nebo oběsit! Ušiškovat! A dá se ušiškovat při uvěšení? Napiš rozsudek jménem Islámské republiky Afghánistán.
dramatický. Dej. Všemi dvěmi. Jdu popohrát. 2 rány bičem. Tam to už taky za něco Ve trestat. věci. Zapisovat se zapisuje nesmysl. To tam zapiš. Obžalovaného. Máš tam totiž stížený, vole. Čím mě máš ty, vole, to tady opravil. No, to je to šéf, vidíš. Obžalovaného Mostafy Šéf, všechno neví. zní Co na pravém. ukamenovat k smrti. Závorka ušiškovat. Nás ne. Nás budou bolet taková ruce. Následně jeho mrtvé tělo oběsí a zpracuje. V regulérní tendru vybraná. Pohřební služba funerál. Já myslím místní řezník, vole. To samý. Vdova bude určitě bohatá. Jo, samozřejmě. Pak pošle vyčtování. Jménem Aláha rozsudek. Budíš. Vykonán! První, kdo bez viny hoď šiškou. Trefil se někdo, ale já. Já spojřuji. Ještě není konec, no. Ty neumíráš, pojď to soukromej. Bude dál oběsit a pak Vrčí pracovat. šišky. Teď jsi mrtvý. Když je mrtvý. Dělej mrtvýho. Dělej mrtvýho, lehni, on tě odnesou. Ale tak vezmi, vole, no. Tě otáhnu do té řeště. Vdova Ferneta Mostafa předstoupí před moji stolici, teda soudní stolici. Kde to bylo, vole? Ale vidíš, jak se ta mrtvá ještě škube? Jsou ty nervy. To povoluje posmrtně všechno. A nemůže to oběsit v tom pytli? Vdova předstoupí. Mají svojí práci velkou. Nefalšovaný odborník. Víš, že to dělají s látkou a... 170. Píšu si. 4. A budete odlejvat tu posmrtnou masku. Co se toho vejde? Úhradu složenkou, fakturou na účet nebo hotovosti. Napiš pohřební náklady, doba, Bacha na hlavu. uhradí na účet, lomeno fyzické služby guvernérovi. Můžu ukamenovat pak bacha na hlavu. Můžeme ho pohřbít nebo máme spálit? Spáli. Konejte svou povinnost. Děkuji vám, občané a bratři ve víře, že jsme nalezli společně spravedlnost. Allah je věčný a jeho jméno. Kam si závěr byl v afgánském národním jazyce.